Já se ptám na to, když vláda projektovala projekt, že bude zeštíhlovat stát, tak asi věděla, kde bude brát. No já si myslím, že to nevěděla, jako upřímně řečeno, když se podíváme na to programové prohlášení, tak prostě tam je řada různých zajímavých frází, některé mi připadají jak z roku 93, ale jako z hlediska nějakých propočtů, čísel a přesnějšího směřování tam nenajdeme skoro nic. A vy si taky myslíte, že je to takhle v pořádku? Takže já jsem jako nic nečekala. Víte, mně připadá trošku absurdní, se tady bavíme o tom nárůstu asi 20 miliard a bavíme, se o tom v zemi, ze který jako uniká každý rok půl bilionu, jo? No, ale já bych trošku to dal jako do nějaký vazby. Já jsem ráda, že... Já tomu rozumím, že z makroekonomického hlediska to není zajímavé, ale na pohled to zajímavé je pro voliče, kterému se slibovalo, zeštíhlíme se. Bavíme se o 18 miliardách, jo? Těch 18 miliard, to je pěkně, prosím, ta zrušená daň z nabytí nemovitostí. Jo, my jsme se udělali trošku nějaký propočty. Tady k tomu návrhu, že bychom měli určovat, co dělá stát, jak navrhoval pan Středula, podle toho, co chceme. Přece, pane Středulo, když jdete do obchodu, tak jako se, teda závidím vám, pokud skutečně vy nakupujete, takže jdete do obchodu a vezmete si skutečně všechno, co chcete, bez ohledu na to, kolik to stojí. Přece každý nakupuje a takhle musí se fungovat taky stát. Ne, co chcete, to je ta jedna stránka, ale je to vždycky, co chcete versus, co to stojí. Počkejte, nemáme komunismus. Obchod, jo. Není školství opravdu to, že to je investice do opravdu za 20 taky let, neplačte, kterou potom budeme... to není obchod, tak je neplačte. Věty, ale tady chcete, ne, abych... pro boha. Takže bavíme já o vždycky říkám, státu. Že nechci být v žádné kampani Josefa Středule, znovu jsem tam. Promiňte. Nejste v kampani Josefa Středule, to bych chtěla. To je ještě horší, co jste řekl. Ale byste, pokud říkáte... Dokončete tuto myšlenku, prosím. Potom byste ale ty učitele neměl platit. Pokud řeknete, jako že to není obchodní věc, tak jako zrušte jim platy, protože přece by to měli dělat pro dobro věci a protože to chceme. Vzdělávání v tomto případě je jako investice stát, do budoucna. Ale to tady nikdo nepopírá, jde o to, jestli na to lidi, máme, to mohli dělat. Ale jestli na to máme. Já jenom bych chtěl k tomu školství. Skutečně takže když to nemáme, tak budeme mít budoucnost, zavřeme. Ale pokud něco nemáme, tak na to nemáme. My máme 2 biliony těch 8 tisíc nových je skutečně zhruba 6,5 tisíce, je to skutečně v tom školství, takže tam je nárůst velký. Je to drtivá většina. A ono tady tohle, že to vždycky jenom se povyroste ten počet zaměstnanců a potom nikdy neklesá, ono to vlastně, je to stejné, říkáme tomu západkový efekt, platí pro celé veřejné finance. I během jakékoliv krize se ty výdaje narostou a potom už nikdy neklesnou na tu původní úroveň. Ale... Takže je to zase jenom reflexe tady toho. Pozor, taky funguje u daní, jo? Že třeba když je snížíte hloupým způsobem, tak potom je poměrně komplikovaný je zvyšovat. Tahle ta debata tady mezi náma prostě bude věčná, je to debata o tom, co chceme státu. O tom samozřejmě jako by měli mít na to teoreticky vliv občané ve volbách. To znamená, pokud chceme něco od státu, já o to bych od státu chtěla docela hodně, to znamená, očekávám nějaký veřejný sektor. Ale kde na tak to samozřejmě vemete? Musí mít odpovídající daně k tomu, že ano. A kdyby byla bývalá minulá vláda, že jo, nedělala kroky spolu s tou současnou vládní ODS, který nám tady vytvořili strukturální deficit 200 miliard, tak jsme toho neřešili. A to pokles daní může za jednu třetinu toho. Dvě třetiny jsou způsobené zvýšením výdajů. Ale to není pravda. Je to pravda. Bavíme se tady v zemi, ze který utíká ještě jednou 500 milionů každý rok. A my se tady hádáme kvůli 18 miliardám. Ne, hádáme se o princip. Hádáme se o princip, pane Hample. Prosím. O princip toho, jaký chceme mít stát. No, vy chcete mít princip, jaký si můžeme dovolit stát. Který si kupuje to, na co má. To je jednoduchý, ať je velký nebo malý. Takže když sníží daně... A potom řekne, tak my už si to nemůžeme dovolit. To je ta vaše metoda. Ne. Úplně zvrácená. Ne. Pane Hample? Jenom říkám, pokud chceme snížit stát, tak jinak než vyhladověním ho to nejde. No ale to se teď děje. Vyhladověním? Třetinově. Dvě třetiny bylo navýšení výdajů. Josefe, my to děláme na dluh. Nikdo nehladoví. My si jenom víc půjčujeme. To jenom ty nechápeš. Ale já bych řekl, vytáhněme ty prapory ještě jednou, protože já znovu budu souhlasit s tím, co tady řekla paní kolegyně Švihlíková. Ten efekt západky tam skutečně je. Je i u příjmů, jednou zvýším a nikdo ve veřejném sektoru už ty výdaje nechce snížit. To Pepa prostě nechce pochopit.
a nikdy to nepochopí, že tenhle efekt tam je. Jakmile ten živočich už jednou ty peníze má, tak je vždycky chce a vždycky bude argumentovat tím, že je potřebuje. Bez ohledu na to, jestli tam zrovna děti jsou nebo nejsou. A vždycky bez ohledu na to, jestli jsme zrovna měli dětí málo nebo ne, tak jsme prostě přidávali. A vždycky to bude nazývat investicí, protože to přesně, je takový jako protože to strašně dobře, ale ten efekt, pardon. Všechno je investice. Pardon, pánové, je investice. Obrana je investice, silnice jsou investice, no, konec konců i ta policie. Ale ten efekt západky skutečně funguje i u těch příjmů. A ten největší problém České republiky roku 2020 až 2023 je, že my aplikujeme ten efekt západky u obou těch položek. My prostě salámovou metodou snižujeme příjmy a salámovou metodou zvyšujeme ty výdaje. Takže já jsem symetrický v tom, že mi vadí i to salámové snižování příjmu, ale i to salámové zvyšování výdajů. Tady jedna strana říká, salámové zvyšování výdajů vlastně nevadí, to je fajn. Já říkám, že prostě obojí je špatně a to obojí znamená, že máme ten strukturální deficit, který je takhle velký, jak my říkáme opakovaně. Jsem rád, že to všichni přijali, že s ním nic neděláme a že ho průběžně zvyšujeme. A to je potíž. Tak, a tedy se ptám, prostě máte vládu, která odmítá jako zvyšovat daně a odmítá prostě vidět to, že v minulých letech prostě došlo k zásadní deformaci toho daňového. Jo, vy jste fair v tom, že aspoň říkáte, že prostě my jako zaměstnanci budeme muset platit vyšší daně, že to říkáte všem. Přestože kdyby jsme teďka začali vést debatu o tom, jak ty daně mají vypadat, tak stejně nebudete chtít přijmout jednu sazbu daně 19%, no, která by to kompenzovalo. Jasně. Ale vy zase budete říkat, ne, že to má platit horní 2%. Řekněme si na. Ale ani Josef nebude natolik fair, že by to takhle. Sníženou sazbu u těch, když se bavíme prostě o fyzických osobách, tu sníženou sazbu ten rozpočet neunese, protože ta ochota k tomu zásadním způsobem měnit ten mix je tady nesmírně nízká. Nesmírně nízká. Přitom jako ty možnosti tady prostě jsou, jako jo, ale když se podíváte jenom na základy daně právní. Ale tak jednoduché to přece není. Takhle jednoduché to je. A není to tak jednoduché. Je to právě protože my tady máme rozdíl v tom, co bude zdaněno a kdo bude zdaněn. Jakou budou sazbou zdaněn, jaký bude daňový základ. A v tom se budeme rozlišovat. Budeme. A místo toho, aby se otevřela debata o celém daňovém systému, tak se tady takto nahlodávají jedny daně. Tam se nějaká daň vyhodí, tam se už nezvýší, tam se zapomene, že když se něco zruší, tak se to má vrátit do původního stavu, což se taky nestává. A výsledek je, že máme systémový deficit. A výsledek je, že tomu, který platí daně nejvíce, tak řeknou, a teď to musí zaplatit. Zvýšíme spoluúčast, takže nepomůžeme vám. Takže teď Pavlí, já vám teďka řeknu, jaký bude výsledek té debaty. Kdyby jsme ji jako otevřeli, tak když do toho dáte ten politický element, který tady zastupuje Josef, jo, mine. Když ho do toho dáte, tenhle světonázorový, tak nakonec to skončí tím, že ani my, kteří se tady bavíme o tom, že by bylo vlastně fajn vrátit se v zdanění fyzických osob někam k roku 2019 nebo roku 2020, se nakonec na tom neshodneme, protože levá část tady tohohle stolu bude říkat, že se toho zpátky vrátit nemá, protože se určitě mají strašně dramaticky zvýšit daně pro horních 10% nebo horních 15%, pro firmy, ze kterých to stejně nevyberete, to, co nám tam teďka chybí. Takže když to otevřete tu debatu, tak stejně zaplatit. Nebudeme schopni se vrátit nazpátek. Já říkám, vrátit se nazpátek znamená před superhrubou mzdu stanovit sazbu 19% a je vyřešeno. Pro všechno. Ale i s výdajema, protože a pořád i výdaje samozřejmě. Jsou většina toho. Ale to tomu bych podotkla, když mě pustíte ke slovu, tady je krize, teď se pomáhá, všichni chtějí pomoct, všichni chtějí, aby ten stát fungoval a aby jim pomohl. Upřímně řečeno, jsme u toho, co chceme, co si přejeme a u toho, co můžeme. Teď mířím na vás. Sledovala jsem tu demonstraci, sledovala jsem ty premisy, to, co bylo vyřčeno před závorkou, před těmi demonstracemi. Myslíte si opravdu, že ty požadavky odborářů v tuto chvíli odpovídají možnostem toho státu? Požadavek na to, abychom chránili lidi a firmy, se musí naplnit. To je obecná floskula. Není to žádná floskula. Já se ptám konkrétně. Ne, to je zastropování realita. Cen potravin, zastropování nájmu. Neřekli jsme žádné zastropování cen potravin. My jsme řekli, že se má použít, a to jsme řekli v lednu vládě, v době, kdy byla asi 11% už inflace hrozila, tak jsme řekli, že má dojít k tomu, že se má přijmout podle zákona o cenách takzvané věcně usměrnění cen. To znamená začít pracovat s maržemi, ty hlídat, aby nedošlo k tomu, že nám ta inflace, ta vnitřní inflace, že se nám zvýší. To, co přichází z vnějšku, to přichází z vnějšku. To jsme chtěli už v lednu letošního roku. Zároveň se volá po zvyšování. A nic takového se nestalo. Po zvyšování platů volá se po dorovnání samozřejmě. Inflace. Je to reálné za této situace, když známe ty deficity a hlavně vidíme ty dopředu. Jsou ty požadavky
jdou ruku v ruce s možnostmi tohoto státu, tak jak je vy znáte? A nejenom se státem, ale to je i v možnostích některých firm. Tady jsme řekli, že některé firmy tady budou mít windfall tax, protože mají enormní... I za této situace, kdy jste shrnuli, že vlastně z těch daní nevybereme tolik, kolik bychom mohli. Ale stát je největším příjemcem inflačních peněz. Ten přijímá kolik? 130, 140 miliard korun. No a kolik dokonce, vydává? Dokonce roku. On to získává navíc. Ne, nemá. No, protože nemá. Co stát ještě udělal, no, jak jsem řekl, tak připravuje 60 miliard. Já vím, že ty vidíš jenom ty výdaje. No. To není fér, tak pardon, se to nedá dělat. Paní Šilíková, dokážeme ufinancovat tu plošnou pomoc, která tady padla, ačkoliv bylo řečeno, že nikdy plošná nebude. Můžeme se vrátit k debatě k úspornému tarifu, k tomu příspěvku na dítě a tak dále, a tak dále. A můžeme zároveň chtít, aby ten stát už tak vyčerpaný směřoval tímto směrem? Víte, tohle je vždycky o tom, jakou si stanovíte hospodářskou prioritu. A teď já myslím, že pánové, co stojí tady, sedí přede mnou, tak prostě mají jako hospodářskou prioritu rozpočet. To znamená, vidí ty veřejné finance jako nějaký základní rámec, který je zároveň cílem sám o sobě. Pro mě to je rámec, ale není to cíl sám o sobě. Jo, to znamená, já tady mám co? Mám tady nějakou bezprecedentní krizovou situaci. A teď musím uvažovat. Tak, můžu s tím já jako stát něco udělat? No ano, mohu. Vidím to na jiných příkladech a dokonce jako bych řekla, že logicky tohle asi se od státu očekává, notabene v krizové situaci. Jo, pokud to neudělám, jaký to bude mít konsekvence? Bude to mít nějaký pozitivní dopady na ten rozpočet, když mi o něj jde. No já bych řekla, že jako nebude, protože ve chvíli, kdy to úplně nechám, tak samozřejmě ty ekonomice hrozí jako na rovinu naprostý kolaps. Jo? No to samozřejmě má i svoje dopady potom ve srovnání s jinými zeměmi, že jo? Asi tady možná někdo zmíní ten obří německý balíček, který bude dělat nutně rovnováhu. Přesně ten německý balíček je dneska, ho můžu aplikovat, protože nejeli v minulosti tou vaší, že za vším vidíte krizi. Neříkejte moji, neříkejte. No ne, teďka jste to představila, že chcete popřít realitu. A říkat, máme tady krizi. No ano, pokud na rozpočtu nezáleží, je to jedno, to jste jaký deficit. To jste řekla. Je to jedno. Že je mimořádná situace, proto se nemáme stát. Ano, je mimořádná situace. Vy ale se prostě vysílíte na terč. Jsme proto, že jsme tady měli 10 let mimořádných situací. Vždycky byla nějaká krize, kvůli které se to muselo nastavit. Tak pandemie a toho asi nebyly situace, já jsem se ptala na to, jestli... Migrační krize, fiskální krize, pořád vám nějakou krizi, která odůvodňuje to, že nemusíte myslet na rovnováhu. To je o tom, jakou si stanovíte prioritu. Ve chvíli, kdy vy si stanovíte prioritu fiskální konsolidaci v téhle době, čeho dosáhnete? Ale to není nejde fiskální konsolidaci. Čeho dosáhnete? Paní docentko, probuďte se, nejde o žádnou konsolidaci. Já jsem docela, už mi většinou, pane Hapel, vy mě vždycky probudíte, já jsem docela dost živá. To, se, jako, to jo, jsem rád, tak teď se ještě trošičku se probuďte a poslouchejte. Nikdo z nás nic nenamítá proti dočasné pomoci v mimořádné krizi. Proto konec konců ty veřejné finance máme taky, aby uměli pomoct. To je přece to, co říká i Národní rozpočtová rada ve všech svých stanoviscích. Ale zároveň říkáme, že ten základ je pokažený, ten, který vůbec nezáleží na tom, jestli jsou dobré nebo špatné časy. To je ten strukturální deficit. No, a ten problém, a pozor, a ten problém je, že vám nevadí ta nerovnováha ve veřejných financích za žádných okolností. Pro vás... Ano, a proto tady jedno. Proto tady mluvím vlastně o tom, že zrušení superhrubé mzdy je 100 miliardový. Jestli je deficit vysoký nebo není, za žádných okolností ho nechcete řešit. Protože říkáte toho dluhu tam, můžete přidat. Mojmíre, teď si dost nedůstojně vymýšlíš vůči paní docence. Já s ní tu debatu. Ona byla jedna z těch. Ona se ona byla jedna z těch. Ale líp řekl bych, než hájíš. Ale my jsme tady tu debatu vedli mnohokrát a já říkám, že to, co říká paní docentka Švihlíková, v tom my si nerozumíme dlouhodobě, je, že když úplně rezignujete na jakoukoliv fiskální zodpovědnost dlouhodobou, tak celá ta země ztratí jakoukoliv suverenitu a schopnost řídit samozřejmě. V dobrých časech. A proto tady dva roky říkám o tom, že se daně rušily ve stavu legislativní nouze a proto mi to vadí. Ale my se na proto mi vadí, že byla rušena superhrubá mzda. Na tom se tak, co mi to tady vykládáte? Ale vláda ta příjmová strana je prostě dlouhodobě podsekávána naprosto nesmyslnými opatřeními, který se tady na mě vládíte, který nejsou vyhodnocovány. Nebyly časovány. Řekněte lidem, kteří se na vás dívají a mají vás rádi, že chcete, aby jim vzrostly daně. Chtěl jste mě probudit, tak jsem živá, tak mě nechte mluvit. Aby jim vzrostly daně. Řekněte jim to. Buďte aspoň takhle férová. Ale nikdo z vás to není ochoten říct. Změnit ten daňový mix. Ne, jste nefér. Já jste prostě jednoznačně. Vy jste prostě naprosto nefér. Nefér je to z vaší strany. Naprosto nefér. Nejste ochotni říct pravdu. Z vaší strany to nefér. Protože nepřiznáváte ty chyby, co se staly v minulosti, včetně toho, jak jsme si v roce 2012 způsobili naši českou zbytečnou krizi.
krizi, napravení tím, jak se začalo nesmyslně škrtat. Potom přišla vláda, která místo toho, aby to, co v roce 18 už bylo pravdou, že jsme měli pátou nejvyšší cenu v přepočtu na paritu kupní síly plynu a energií, vůbec to vláda neřešila. Místo toho, aby to řešila, tak se věnovala něčemu jinému, snižovala daňovou zátěž, způsobila systémový deficit. My žádáme, aby se vůbec nestal, protože ale nikdo to nechtěl poslouchat. Tady se shodujeme, že se tak stalo. Nebyla to jenom superhrubá mzda, byly to další daně, které se zrušily. A které další tady máme? Registraci k DPH, daň z převodu nemovitosti, máme tam paušální daň a další. To se další dělali. Já strašně nerada, ale musím to vést ke konci. Já jsem se vlastně na začátku příběhu jen zeptala, jestli na to, co vydáváme, máme. A vznikla tato debata, pokud, pane Bartoň. Pokud budeme říkat, že tak to je zásadní debata, že chceme to, co chceme, to znamená bez ohledu na to, jestli na to máme, tak se nikam nedostaneme. Já bych tady, Mojmír, když jsme u těch vlajek, já bych aspoň na půl žerdi vytáhl tu vlajku a polovičně souhlasil s paní docentkou. Ona říká, že je čas na vůbec rebalancování těch daní. Já napůl souhlasím, ale stejným způsobem musíme rebalancovat ty výdaje. Pro mě je to důležitější. My jsme dokázali před covidem a před tou energetickou krizí, že nejsme schopni nějak ustrukturovat ten rozpočet. Ať už na té příjmové nebo na té. Proto máme dneska problémy a proto tyhle problémy řešíme. Když nejsme schopni nějakého strukturální reformy v dobrých časech, kdy na to máme, no tak bohužel to musíme udělat v těch horších časech, protože kdy už jindy. Pokud to neuděláme teď ve špatných časech, tak to neuděláme nikdy, protože dobré časy jsou příliš dobré na to, aby se dělala reforma, špatné časy jsou příliš špatné na to, aby se dělala reforma. A tohle je skutečně cesta. Covidem jsme měli 30-40 miliard deficit. Teď máme 300-400 miliard deficit. A musíme pomoci firmám a lidem. Jestli to neuděláme, nemůžete mít žádný deficit. Když mi necháte domluvit, budu moc rád. Nemůžete mít žádný deficit. Takže musíte pomoct, jinak ta ekonomika bude zardousena a budeme mít takové problémy, o kterých si tady v této chvíli můžeme jenom říkat. Paní Švihlíková, nemůžeme si stavět jako prioritu, tak pan Hampl bude ještě živější předtím, nemůžeme si stavět jako prioritu čistě jenom veřejné finance. My tady máme obrovský strukturální problém, který nám ukázala tahle krize. Za prvé energetický. Tohle prostě budeme muset řešit na úrovni státu i na úrovni EU, to neočekávám, aspoň na úrovni našeho. A druhá věc, přece, co jsme se vůbec tady toho nedotkli, vynecháme své oblíbené téma odlivu dividend, je prostě otázka konkurenčního trhu, jako pardon, my tady prostě máme obrovské marže v řadě odvětví, tady něco jako fundamentálně nefunguje. Jako kdybychom věnovali tak obrovskou pozornost, jako vyvinujete neustále těm vaším výdajím tomuhle, aby ten trh u nás taky fungoval, bychom měli i jiný ceny. Bohužel a hrozně nerada tuto debatu ukončit, ale já myslím, že vy chcete zrušit kapitalismus, to je právě ten problém. A na tom se neschodneme. To není pravda. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže pro začátek by když to nebylo špatný. Každé zvýšení výdajů dorovnávat daněmi. A každé zvýšení výdajů dorovnávat daněmi. Kde skončíte? O jakých výdajích se bavíme? Ale pro vás vy ty daně snižujete a tak vznikají deficity úplně nesmysl. Dvě třetiny byly zvýšení výdajů a vždycky jenom dorovnáváte. To vám potom vybuchlo. Dejte příklad, jak výdaje vám vadí. Bylo to skvělé a vlastně jedna nevinná otázka máme na to, co nabízíme a máme na to, co vlastně chceme. Tak to jsme se, ta otázka je zásadní a jsem ráda, že jsme o ní diskutovali a věřím pevně, že to nebylo naposledy. Díky, že jste tu byli. Hezký večer, pokud možno hezký víkend. Mějte se hezké. Děkujeme divákům, že to vydrželi.